Teď se podíváme na logopedické cvičení k rozpohybování jazyka ze strany na stranu, zvané transport kolečka Cheerios. Pacientu nebo dítěti je potřeba ukázat, jakým způsobem to má udělat. Můžeme to ukázat buď to na sobě, ale to není moc názorné a sníme za pracovní dobu spoustu koleček Cheerios. Proto máme jiný způsob, kde můžeme využít tuto pomůcku. Položíme kolečko Cheerios na zuby na jednu stranu a jazykem názorně předvedeme přesunutí kolečka z jedné strany na druhou. Jakmile tohle dítě udělá, může kolečko sníst za odměnu. Teď se podíváme na to, jak pacientům a dětem názorně ukázat, jakým způsobem pohybovat čelistí při artikulaci. Žádoucí je pohyb ze shora dolů, nežádoucí pak ze strany na stranu jako při žvíkání. Můžeme to předvést buď to na sobě, anebo k tomuto využít pomůcku, na které to názorně uvidí. Dětem se pomůcka bude líbit a všichni pacienti pochopí, o co jde. Teď se podíváme na to, jakým způsobem správně demonstrovat klidovou polohu jazyka dětem a jejich rodičům. Můžeme to demonstrovat buď to na sobě, což ale není moc dobře vidět, protože je to v zavřených ústech. Můžeme proto využít pomůcku, na které je jasně vidět, že v klidové poloze správné je jazyk přilepen k hornímu patru, a to i při zavřených ústech. Naopak můžeme také dobře demonstrovat chybnou polohu jazyka, kde jazyk leží dole anebo dokonce z úst vyčnívá. Teď se podíváme na to, jak dětem a rodičům vysvětlit příčinu laterálního sigmatismu. To je, když dítě například mluví takto. Lučínko, puč mi kočárek. Příčinou je oblouk na jazyku, který se dost těžko ukazuje bez jakékoliv pomůcky. Proto můžeme využít tuto pomůcku, kde ukážeme, jak je jazyk vyklenutý nahoru, a proto dochází k rozstřelení fonačního proudu do stran a k vadě řeči. Teď se podíváme na to, jak našim pacientům, rodičům a dětem můžeme předvést vadu z kusu, prognácii a progenii. Můžeme to předvést třeba na sobě. A nebo pokud se nechceme zesměšňovat a namáhat vlastní mluvidla, můžeme využít tuto pomůcku, na které názorně předvedeme, jak tato vada vypadá, aniž bychom se přitom namáhali. Teď se podíváme na to, jak našim pacientům, rodičům a dětem můžeme názorně předvést problémy spojené se zkrácenou podjazykovou uzdičkou. Nejlépe to předvedeme na této pomůcce, kde můžeme říct, že zkrácená podjazyková uzdička má za následek to, že pacient nemůže zvednout pořádně jazyk, protože mu to uzdička, která se nachází tady a spojuje jazyk se spodní čelistí, nedovolí. A taky při pohybu dopředu, při vyplazování jazyka, uzdička táhne za jazyk a vytvoří se takzvané srdíčko, což je názorně vidět na této pomůcce, a na sobě, pokud nemáme uzdičku také zkrácenou, to prostě nepředvedeme. Teď si řekneme, jak můžeme našim pacientům, rodičům a dětem názorně předvést zadopatrový uzávěr a zadopatrovou úžinu. Můžeme to předvádět buď to na sobě, což ale není moc názorné, protože je to až vzadu v ústech. Nebo můžeme použít tuto pomůcku, kde zadopatrový uzávěr, kdy kořen jazyka se dotýká měkkého patra při k, g, je názorně vidět, a zadopatrová úžina, kdy vzniká malý prostor mezi kořenem jazyka a měkkým patrem, prohlásky hh, je také velmi názorně vidět. Teď si ukážeme, jak můžeme našim pacientům, rodičům a dětem vysvětlit cvičení potřebné k vyvození hlásky L. Můžeme to ukázat na sobě, pohyb jazyku ze shora dolů, jako při vyslovování la, anebo to můžeme udělat pro děti hrou díky této pomůcce. Špachtly umístíme za přední zuby a nasadíme jazyk na klouzačku.
A jazyk sedí na klouzačce a jezdí po klouzačce dolů. Na tomto modelu dítě i rodiče názorně pochopí, jaký pohyb by jazyk měl dělat pro vyvození hlásky L. Teď se podíváme na to, jak můžeme našim pacientům, rodičům a dětem názorně předvést výchozí polohu jazyka pro vytvoření hlásek dn, lr, Můžeme to předvést buď to na sobě, kdy si nalepíme jedlý papír za přední zuby na horní patro. A v tom místě se pak jazykem dotýkáme papíru a potom papír sníme. Nechceme-li ale pořád jíst papír, můžeme využít pomůcku, které na stejné místo přímo doprostřed za horní řezáky nalepíme papír a špičkou jazyka se toho místa dotkneme a papír přidržujeme. Rodiče i děti pak názorně vidí, jak má poloha vypadat a kde se má jazyk patra dotýkat. Teď se podíváme na to, jak můžeme s dítětem procvičit základní motoriku mluvidel, například u hlásky A. Předvedeme na jablíčku. Nejdřív A udělá pomůcka a kousne do jablíčka. Výborně. A teď ty, Eliško, udělej a kousni si. Tak, super. A chceš ještě jednou? Teď se podíváme na to, jak s dítětem můžeme procvičit základní motoriku mluvidel. Například na hlásce E. Tak udělej E a kousni ve mně. Tak, výborně. Tak. A teď ty sama. Výborně. No. Teď si vyzkoušíme hlásku I. Takže I, řekni I. Tak. Výborně. A teď ty. Tak, skvěle. Teď pokračujeme hláskou O. Takže udělej O. Výborně. A teď ty. Teď se podíváme na procvičení hlásky U. Takže udělej U a kousni. Výborně. A teď ty. Správně. A teď uděláme kopeček z jazyčka. Udělej kopeček, dáme za něho lízátko. Teď tam lízátko. Tak a můžeme cvičit měkké hlásky ť, d, ň. A teď pojď ty, otevři pusu. Teďka půjdeme vybarvovat tečky na té berušce jazykem. Ano, přesně ty. A podívej, víš, co budeš dělat? Já ti na tvůj jazyček tady na špičku dám nutelu a ty budeš takto dělat tečky do těch koleček, aby se všechny vybarvila. Jo? Tak pojď si to zkusit. Vezmi si na špičku jazyku nutelu, tak a udělej tečky tou nutelou do těch teček. Tak, výborně. Tak, Eliško, teď se podíváme na to, jak si jazykem můžeš čistit zoubky. Jo? Tak to s tím jazyčkem můžeš přes ty zoubky přejíždět různě. Jo? Ze všech stran. Ale nahoře to nezvládnu. Tak to zkus. Schválně se podíváme. Výborně. A kdy ti to jde? A teď spodní zoubky vyzkoušej. Tak. A teď zkus tady na té straně. Tak. A teď na druhé straně ze spodu. Tak. A teďka zkusíme horní zoubky. Tady ty přední si tak pohlaď. Tak. A teď tady ty na boku. A na druhé straně. Výborně. Tak, Eliško, teď se podívej. Podepřeme jazyček. Jo? Podívej, vyplázneš jazyček a položíš ho tak na tu podpěrku. Jo? Tak, pojď hezky. Výborně. Tak, polož ho tam. Výborně. Tak, Eliško, teďka se podíváme na kreslení na jazyk. Já ti tam budu kreslit různé tvary, jako třeba kolečko, křížek, hvězdičku a ty budeš hádat, co to je.
Jo? Tak vyplázni jazyk a jdeme na to. Co to bylo? Já jsem cítila.